Zdarec, vítejte u dalšího dílu Crying Suns. Právě se nacházíme v posledním sektoru Elysejského klastru. Na konci už na mě čeká admirál Okonkwo, který zaplatí za to, že mě tady všude očerňuje, šikanuje tady ty nebohé lidi a chce, abych umřel znova a znova. A za ním je na Eliseu samotný císař Oberon, se kterým si musím vyřídit to, že mě nechal zabít za to, že jsem neuposlechal jeho rozkaz a nepovraždil ty nevinné teroristy. Nevinné teroristy je trochu protimluv, ale co? Jako vždy, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte mu dát like a odběr na kanále, v popisku videa také naleznete odkaz na můj kanál na Twitchi, tam mi můžete dát follow, už mi chybí jenom 8 followerů do kýženého affiliate statusu, jakmile ho dosáhnu, mám v plánu začít streamovat s kamerou a udělat speciál z Amnézie, samozřejmě s českým dubbingem, který na to vytvořili už, neoficiálně Phoenix pro dubbing, ale člověk si moc nemůže vybírat v tomhle. Tak jo, jdu na to. Koustaní, kam bych měl jít? Asi... Jo, vezmu to tudy. Tajná vojenská základna, tam by mohlo být něco zajímavého. A na tohle setkání s Okonkwem jsem sice celkem dobře připravený. Mám 4 eskadrový doky a celkem dost zbraní. Ale... A, nějaká příběhová část. Ale ještě by to chtělo si trošku zvýšit plátování trupu, takže potřebuju šrot. Kde je identifikovaná loď, pane? To nemůžete být. Vy jste přežil? To jsem měl nějakým způsobem vědět. Kdo je tam? Vy nás nepoznáváte, admirále? Je pravda, že jsme nebyli vitrifikováni. A možná, že to je proč. Jsme survivalisté. Ale já jsem myslel, že jsme mrtví. No, vy jste nás pozabíjel 99,9%, to je pravda. Ale na neštěstí pro vás... Ne nás. Hledali jsme... Celou dobu hledáme pozemský folder. Naše proroctví nám říkají, že je tady. Ale nikdy jsem nemyslel, ani za milion let, že dostaneme šanci vás zabít. Dobře, to jste posrali. To vám nemůžu dovolit. Do prdele, asteroidová... Nestabilita vesmíru. Každá jednotka, která projde, nebo bude zasažena vesmírnou nestabilitou, bude teleportována alespoň... 4 buňky od daného, 4 buňky v náhodném směru. Ok, a ještě k tomu přicházejí nepříteli posily. Tak, potřebuju poslat stíhačky na droníčky. Jo, oni už tady lítají sem a tam. Fregaty na stíhačky. A jo. Droníky na fregaty, který je zlikviduju, protože fregata se nemůže bránit. A nemá šanci. Ty vole, ale ten poškození trupu, no, sakra. Naštěstí si ho neopravujou, takže by s tím neměl být problém. Kdo tam je? Musím tam nasadit, jo. Samý stíhačky tady na mě jdou. Okay. Zatím to jde celkem dobře. A to ani nepoužívám lodní zbraně. Teď. No, oni je používají taky. Všechny fregaty už mám skoro, teda všechny eskadry už mám skoro zničený. A bohužel jsem je nemohl opravit ve startovním systému, protože... No, tak trošku neměli kapacity už. Zničte je. Dobrý. Tato loď je na tom ještě relativně blbě, má jenom 3 sloty, teda 3 sekce trupu. Že bych tam poslal křižníky. A ne, ty jsou bezbraný, ty si nechám na Okonkwa. Rychle leďte tam, než se respawnujou. Už jsou skoro mrtví. A je to. 75 šrotu, to není nic moc. Skoncujte s námi, prosím vás. Ať nás naše smrt dostane na zemi. Já nechci skoncovat s vaší lodí. To nás chcete mučit, že jo? Nechovám k vám žádnou zášť. On, tedy já jsem Ganymu nezbombardoval. A kvůli tomu nás teď loví v našem vlastním domově. Pak, pokud jste to nebyl vy, kdo tedy Ganymu zničil? Věřím, že to byl můj zástupce, Okonkwo.
zničil vaše lidi, admirál Okonkwo. Před ním jsme utíkali už celé roky. Tohle není poprvé, co jsem slyšel o zemi. Co mi o ní můžete říct? Oberon zakázal svým lidem, aby o ní mluvili, ale náš druh nikdy nepřestal. Takže víme, že země existuje. Někde. Planeta, která je která není ovládána stroji. Kde muži i ženy mohou žít tak, jak mají. V tomto klastru jsme její folder hledali už 20 let. Od doby, co flotila zničila náš domov. Oberon by si chtěl držet takový klastr blízko, to víme. Folder k zemi? Opravdu věříte, že kdy byla součástí říše? To nevíme, možná, možná ne. Ale existují legendy, že takový folder existuje. Ale na něco se vás zeptám. Nemyslíte si, že je podivné, že víme tolik tak málo o tom, co existovalo před Impériem? Že o tom nikdy nesmíme ani mluvit? Jak jste přežili bombardování? Nebyli jsme tam. Naše loď zrovna v té době hledala spojence. Ale žádné jsme nenašli. Když tvořitelé temnoty odešli. Když jsme se vrátili, z našeho domova nic nezbývalo. Stalo se z něj sklo. A od té doby žijeme na této lodi. A stále se přesouváme. Tyhle hvězdy jsou tak jako tak dost násilnické. Ale když jste ti, o kterých si všichni myslí, že vypnuli stroje, tak je to ještě horší. A vypnuli jste je? Vypnuli jste je? Ne, to mi můžete věřit. Vzhledem k tomu, jak jsme poraženi, nemá cenu, abychom lhali. Existovaly mezi námi plány na tohle. Dokonce jsme se o to i snažili, ale Oberon byl vždy o krok před námi. Vzhledem k tomu, jak žijeme, jak vždycky utíkáme a nemůžeme nikomu věřit. Ach, jaké osamělé životy jsme vedli. Je to nepravděpodobně a hříšně naše počty vzrostly. Nech nám bohové země odpustí. No, na zemi vlastně nejsou bohové omny. Proč jste nepřijali omnie? Co pak vám neulehčovali životy? Ze začátku jsme je vítali. Ale lidi vždycky zapomínali na to. Ale když je Impérium začalo používat na více a více věcí, tak stále více ovládali naše životy, brali nám práci. A nikdo nikdy neváhal a dovoloval jim to. Nikdy o tom neprobíhala žádná diskuze. Žádná diskuze o negativních následcích nebo morálnosti. Brzy jsme cítili, že nestrácíme jenom práci, ale ztrácíme i sami sebe vzhledem k tomu, jak jsme se na nich stávali ještě více závislými. Ztratili jsme pojem o tom, co to znamená být člověkem. Vaše loď, půjde ji o poškození ještě popravit? Obávám se, že ne. Poškození je moc rozsáhlé, takže vás žádáme, abyste nás dorazil. Dorazit vás? Nepřeháníte to. Můžeme vás bezpečně přenést někam jinam. Bez lodi, bez naší vlastní lodi nebudeme mít šanci. Jakmile nás najdou, bude to náš konec. A kromě toho věříme, že do pozemského folderu se dá dostat jenom přes éterický svět. A aby jsme se tam dostali, musíme zemřít. Možná je to pro vás divné, admirále. Lidé, o kterých jste si myslel, že jste je zabil, nyní vás žádají, abyste je zabil. Ale přesně to chceme. Je to jediná věc, která nám může přinést štěstí. Já nemůžu udělat to, co po mně žádáte. Je to vražda. Tohle není vražda, admirále, je to laskavost. Tak dobře. Nedělá mi to dobře, ale pokud tím ukončím vaše utrpení, pak skoncuji s vaší lodí. Skoncuje to s ním, admirál. Ukončí ho to, admirále. Pak, ať se tak stane. Děkuji vám. Rip. Jo, chtějí se vrátit na zemi, ale to prakticky není možný. Je to jenom smrtí. Možná se tam budou moct znova narodit, nebo tak něco. Nějaký ten šrotík, teda Neo-N palivo. A konečně na tu tajnou vojenskou základu. Ale no tak, ne, jaký maják na ten prdím.
Komand mám dost a mám taky dobrý důstojníky, schválně to tady Ben zase bude moci, jmenuje se Ben, že jo? Ben sice přežije a všechno získá, ale hodně umře mu, hodně komand by mu umřelo. A tady kolega, jo, ten kolega, to je Daniel, ten získá všechno skoro. Až 95%, tak s tím jsem spokojený. Ale bude mít velký ztráty pravděpodobně. Au. Au. Dobrý. Au. Oh yeah. Au. Super, Mark 3 křižník. Tak umřelo ale 5 vojáků, bude muset dokoupit, tak to bude možný. Tyjo, co ten Mark 3 křižník vlastně umí? Já mám Mark 2. Jo, on se dokáže léčit, každých 10 sekund. Ale nic moc. Ale taky ba... Ty vole, 26 poškození. Tak toho nasadím. Potřebuju se někde opravit. Jo, můžu to vzít takhle. Jo. A tady je planetární obrana, obraný turret. A tady ještě budu moct něco nakoupit. Jo, beru to tudy. Vyhlášen poplach. Civilní loď, blízko té hvězdy, admirále. Musí tam být horko. Příchozí vysílání. Jo, tohle jsou ty blbečci, co chtějí vlízt, co chtějí normálně vlízt do té hvězdy. Mimochodem, tohle je foreshadowing. Stejně jako když Caliban občas řekne, že ta hvězda má nějaký... že údaje té hvězdy, jako i energetický výkon a další věci, nejsou úplně přesný, že jsou vychýlený. Jo, zachráníme. Tak, zůstane, vrátí se na svou planetu a... Nějakej šrotíček, pohoda. Mám už dost šrotu, abych si... Ještě ne. Třebu 350 šrotu, abych mohl vůbec si vylepšit trup na maximum. No, naštěstí všechno ostatní už mám, takže to nebude problém. Škoda jenom, že na ten ejected cryopod půjdu jenom s 8 lidma. Scrapper, pane, zdá se, že jeho trup je poškozen, bude to jednoduchý boj. No jasně, imperiální otroci, když je zachráním, tak nejspíš získám komanda. Jo, může zachránit speciální důstojník. Promluvte se s tím kapitánem, poručíku. A řekněte mu, že v jeho nejlepších úmyslech je nám ty otroky vydat. Jdu na to, pane. Zajímalo mě, jestli byste mi nemohl věnovat chvíli svého času. Kdo jste? Dobrá otázka. Ale lepší je, kdo jste vy, a já myslím, že znám odpověď. Jak se opovažuješ si myslet, že mě znáš, Operono mile? Copak nejste člověk, který má vytříbené chutě? No, to tedy jsem, ano. Jsem rád, že jsi si toho všimla. Ale máte určitě problém s tím udržet svůj preferovaný způsob života, že ano? Práce vás omezuje. No, myslel jsem si jenom, že vlastnění otroku bude jednoduchý, víte? Víš? Všichni mý přátelé je mají, ale je to vlastně hodně práce. To máte tedy štěstí, a kapitáne. Přináším vám řešení. No, poslouchej, špíno, poslouchám. Jo, on nám je dá prostě. Hotovo, pane. Šroč Scrapper nám... mimochodem... Mně to nenapadlo, ale docela dobrý nevýraz pro ně by byl šroťák. No tak hold, Scrapper. Scrapper souhlasil, že otroky osvobodí. Jo. A naštěstí pro nás mají někteří z nich bojové zkušenosti a chtějí se k nám přidat. Plus 4. Budu na něj útočit. To je blbost. Bylo by to neslušný, když nám zadarmo vydal ty otroky. Zase dostanu všechno. Joe, on se jmenuje Joe. Ale taky ztratí docela dost komand. No, co se dá dělat? Snad tady bude dost šrotu. Možná i nějaká zbraň na prodání. A tady je vlastně důstojník, ale od toho jednoho se budu muset vzdát. Jo, ejected cryopod, sorry, já myslel, že to je to... Ne, secret military base je dál. Tak co pak bojo Bobo umí? Battleship shielding... ale má nějaký schopnosti dobrý.
Proximitní obrana, dvě proximitní obrany nebo štítov, nebo shielding. Já myslím, že ho vyměním za tady tohodle. Čekat. Špionů mám dost, takže Sergej půjde pryč, je mi líto. Když budu mít ještě zaštítovanou bitevní loď, tak budu ještě silnější. Takže tenhle se hodí víc. No, vezmu i ty anomálky, proč ne? Jaký skáloď, pane? Vypadá to, že chce zaútočit na tu stanici. Zdravíčko! Právě jsme chtěli odpálit tuhle stanici, ale myslím, že se nám do toho vejdete i vy. To jsou dementi. Mohli mě požádat o pomoc nebo tak něco, já bych se k ním přidal. Co je tohle? Elektromagnetická bouře. Já vám dám bouři. Ale ne, oni se spawnuli takhle blízko. Teď mi ten křižník zničej. Oni mi ho už zničili. Kurva. To není fér. Počkej, jak se tam přesunula ta bouře? No to je jedno, tak o ty drony asi přijdu. Jo, naštěstí je to jenom omráčilo. Ne? To prdel, já si sestřelil jenom vlastní. Naštěstí už jsou těžce poškozený, takže s nima nebude problém snad. A zase mi zničej křižníky. Oni se bo... Co to je? Jo, to jsou stíhačky se stealth modem. Ty vole. To je nepříjemný, já už jsem skoro bez jednoho segmentu trupu. Týpek, co ho má zaštítovat, nějak nefunguje. Rychle. Leďte tam, než se zpamatujou. Prdele, on mi ho zmrazil přímo tam, kde bude elektromagnetická. Ježiš, on tam vlastně ten křižník, sakra. Nějak mi ta taktika nejde. Dobrý. Střílej. Dobrý, pohoda. Ty vole, já mám další křižník Mark 3, teď mi jsou k ničemu. Přichází vysílání ze stanice. Díky, admirále. Myslel jsem, že už je po nás. Posíláme vám něco, co vám pomůže a jako malé poděkování za naše životy. Pane, dostali jsme jejich dar. Kniha Omniů. Úplné vydání vázaná v kůži. Oni si myslí, že jsme věřící. Dostali jste to? Nádhera, že jo? Mělo by vám to pomoci i vaší posádce dostat se skrze tyhle temné dny. Nám to pomáhá. Sláva Omniům, Ježíši Kriste. To je odměna, ty vole. Nevím, jestli bych měl chodit na tuhle anomálku. Imperiálové. Imperiální bitevní loď. To zase vy? Říkal jsem vám, že mě máte nechat na pokoji. Divný. Tenhle kapitán si myslí, že viděl naši bitevní loďi předtím. Pane, útočí na nás, naši vlastní bratři a sestry. Jděte do prdele, ale... To si nemyslíte vážně, já to s váma myslím dobře a vy na mě furt útočíte do prdele. No, dostanete, co si zasloužíte, zmetci. Dobrý, tentokrát je křižník rozmístěnej dobře. Jo, křižník je skvělý, když je dobře umístěný. Kdo je musí navázat na sebe? Co se tady objeví? Nepřátelské posily. Nebo křižník může jít likvidovat bitevní loď. Ty vole, těch se tady objevilo fakt hodně. Dvě eskadry zničený. Ale křižníky taky. Ty vole, zmizte odtamtud, nenechte se chytit. To je radši nechte, ať nám se smaží bitevní loď. Voda. Dobrý dron. Jo, oni mají taky proximitní obranu, ale... Já mám tolik křižníků a jsou prakticky k ničemu, jako dá se použít najednou jenom jeden. To je, proč se nevzdaj? Teď to si myslej, že útočíme, no oni si asi myslej, že nás... Ale ty vole, kanon Mark 3? To by oni to zase nějak pečnuli tu hru? A myslím, že Canon Mark 3 bude lepší než atomovka.
stejný poškození, ale menší dosah, takže si tím nebudu smažit svoje vlastní jednotky. Ty vole, já to budu muset všechno prodat. Je tady někde obchod? Planetary? Jo, tady je. Depo, předposlední před Cluster Bossem. A jenom nějaká zpráva, že se máme připojit. Jo, že si můžeme koupit Omnie. Já jsem přišel o segment trupu. To jsem si ani nevšiml. Nádhera. Teď k tomu... Mám 10 eskader, ale nejsou tady pozemní mise. A myslím, že tady na anomálku nepůjdu, protože to je zbytečný, silnej jsem už dost. Vysílání z té lodi. Jo, že mají ksenáka v lodi a ještě sebedestrukci. Já jsem dneska připravený úplně na všechno. Specialista to může vypnout. Můžete deaktivovat sebedestrukci na té pašerácké lodi? Nevím proč ne? Pašeráci. Nemyslím si, že se budu muset poradit se sofistikovaným počítačem, ale podívám se. Jak jsem si myslel, pane, byla to dětská hra. Zastavil jsem odpočet. Samozřejmě ten ksenák tam nejspíš někde bude. Tak ta situace je úplně stejná. Zabijte tu potvoru a zachraňte posádku, kapitáne. Nikdo si nezaslouží být potravou ksenáků. Snad to vyjde jednou. Ta potvora byla zničena, pane. Jenom 3tunové děcko. Chápu, o čem brečel ten pašerák. Zrovna evakuujeme, pane. Nebude to trvat dlouho. Zastavil jste pro nás krk, admirále. Jako výraz díků by se někteří z nás chtěli připojit. Někteří mají dokonce i nějaké skutečné schopnosti. Jo, a taky tady máme eskadru, kterou jsme přetransportovali. Ta vám v bitvě pomůže. Ty vole! You have too many officers. Potřebuju... Jo, někoho bych měl prodat, ale kterýho jsem dostal. Rianiš Dev, ten je k ničemu. Musel bych prodat Karu, protože on by měl schopnost nad zbraně, ale Karu potřebuju pro příště. Možná nejsem si jistý, jestli to jí DNA už odeslali na Ganimu, nebo jestli musím dokončit tuhle mis, nebo jestli to musím dokončit s ní. Ale nebudu riskovat. A taky mám moc eskader, jo? Fighter Mark 3 Ghost, prodám teda křižník Mark... Jo, třeba prodám křižník Mark 1. Kde tedy to je prototyp? Tenhle se bude hodit víc než rotovací. Kolik má? 22, tenhle 14, aha, tak tenhle. Nádhera. No a všechno mám, takže můžu prodat ještě tu zbraň, tu atomovku. Nebo že bych prodal exekuční laser Mark 1, to bude lepší. A místo něj si koupím... Nechám tam tu atomovku, to bude lepší, i když ta preciznost toho laseru byla suprová. Palivo nějaký pro dobrou míru. Opravit tady bohužel nic nemůžu. Nic víc prodávat nebudu, takže jdu dál. Ano, málko prdím, jdu rovnou sem. Jo, mám tady přístav a armádní depo, tady si budu moct opravit loď, takže takhle a bude to. Tady asi udělám jenom ten Planetary Defense Turret Wreckage. Tam bývají zbraně. Tam jsem si celkem jistý, že by tam měla být zbraně. A zase jenom nějaký maják. Civilní loď. Hledáte dobrou technologii? Mám jí tady hodně, všechno legální. A jaká je šance, že bude fungovat? Dobrá, fakt dobrá, 75%. Skill scavenging to už nepotřebuju, tak... Ale jo, koupím si tohle schválně. Tady máte šropt, a ať to funguje. Technologie funguje. Jo, funguje, super. Sice ten pozemní tísňový signál mi bude k ničemu, protože stejně neevakuju. To je dobrý jenom, když je třeba zraněný důstojník, ale tohle... Tenhle nic nestratí, ale... A nikdo nebude mít moc dobrý výsledek. Ale doufám, že získají tu Planetary Defense Turret aspoň. Oni se vyhnou všemu nebezpečí. A Engineering by byl potřeba. Škoda.
Neevakuujeme, pokračujeme. No, celkem slušný. I když bohužel ten kanon nedostanu. Vole, to si mohl bych dostat dokonce achievement za plný vylepšení lodi. Ne, to nestihnu, ale... Kéžby. Jo, já jsem si všechno utratil a v tom přístavu bych neměl na opravu. No nic, tak musím ještě projít nějaký tyhle anomálky, zabít nějaký nepřátelé, snad to půjde. Tady nikdo není, tohle by mělo být pozitivní. Mám pro vás kapitána, pane. Špatné zprávy, zachytili jsme zprávu z této planety na tuto loď. Zdá se, že část posádky, ty vole, tohle je negativní, prodávají suroviny za našimi zády. Neon, Shrod. Možná jsme trávili moc času okolo pirátů. Máte nápad, kdo zatím je? Ne. Jeho nebo její identita je tajná. Vypadá to, že nemáme žádná vodítka. Infiltrujte tento trh, poručíku. Zjistěte, jak funguje a kdo mu velí. Můžete to udělat? Žádný problém, pane, jdu na to. Připravený na všechno dneska. Jsem tam a věřím, že jsem získal vůdcovu velitelo v důvěru. Je to praporčík Ensign, myslím, že je praporčík? Praporčík Coates, pane. Coates? Ten technik ve výrobně jídla? Je to on, pane. Výborná práce, poručíku. Líne, zatkněte ho a dejte ho do vězení. Mám zatknout ještě někoho? Tohle je docela hluboký. Není to potřeba. Odřízli jsme hadovi hlavu. Máte pravdu. Jdu na to, pane. Tak si s ním promluvím teďko, ty vole. Negativní, ale... Jo, překonal jsem ho. Škoda, doufal jsem nějakou pozitivní. Ale to vždycky, že jo. Tady je jenom imperiální loď. Nepoznávám vaší loď. Musí to být nějaká lest, abych si nedával pozor. Měl byste se připravit k boji. Jdi do prdele. 4 eskadry, ale jenom 2 a piercer laser, ale jenom 2 sekce trupu. Ježíši Kriste, proč je ten křižník vepředu? Jo, na tom si smlsnou. On může střílet i přes asteroidový pole, to je super. Skvěle. O eskadry je posta... Špatně! Kurva, zase jsem přišel o křižník. Sfigaty jsou ale dobrý, jo, oni mají proximitní obranu. Jo, to jsou nepřátelé, já myslím, že to je moje. Musím zasáhnout ty svoje, je mi líto. Plazmovou atomovkou, a zby kolegové to tady zatím můžou obejít a zničit jim loď. Ta fregata je skoro zničena. Kde se tady vzalo tolik nepřátel? Tenhle paznecht má hodně posil. Ale jakože bych měl fakt až tolik? Ne, že... Do prdele, oni se tam teleportovali. Tohle nevypadá vůbec dobře. Hlavně jestli jim budou dál chodit posily. Prý? Kanony to vyčistili. Rychle běžte tam a zničte je. Než se respawnujou, což bude fakt za chvíli. Ještě drony. Stíhačky, aby to bylo vyrovnaný. Mazejte tam. Bijte a nikoho neživte. No quarter. Prý? Ale kde mají eskadry? Super. Je po nich. Ale zase jsem přišel o další eskadru. Musím vybrat i tuhle anomálku. Ten přístav bude jediná možnost, jak se obnovit zatím. Církevní loď, pane. Tohle mě bude volet víc, než to bude volet vás, hříšníci. Jdi do prdele, furt s tím hříchem. Víš, jak pravil moudrý muž. Neser se do věcí ostatních a zameď si před vlastním prahem. Tím ten moudrý muž jsem byl já, mimochodem. Hej, tenhle křižník to na nás bude mlátit, na nás bude mrdat z dálky. Nesmí přežít. Mezi tím, co jste tady dělali blbosti, my tady vám tady zničili trup. Prác. A máte to, parchanti.
super. Když já přišel o segment trupu o další. Já musím jít za Okonkvem se všema, kurva. Takhle by to nešlo. Co si jako o sobě myslíte? Že vás nechám vás zabít? Leda píču, kamaráde. Ty vole, těch se tam spawnuje nekonečně. Co to pro boha je? Dobrý. Křižník zničený. Jo, oni naštěstí nasazují fakt hodně křižníků. Takže je půjde jednoduše skolit něčím jiným než křižníkama. Rychle, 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 doražte je, než se tam vzpamatujou. Musím nasadit další jednotky. Už nasazuju křižníky. No můj cit pro taktiku intuitivní, nasazuju to. Ty vole, další křižník Mark 3. Co to je? Nemám dost místa, sakra. Do prdele. Tak asi, ty vole, já nechci vyhazovat. Já mám hodně fregat. Aspoň mám co prodat v tom přístavu, no. Tam už by nemělo nic bejt. Piráti. Admirále, neútočte, aspoň ne hned. Bude to pro vás těžké. Ale jo, okradu je, budu mít šrot. Jo, jasně. Já konečně můžu splnit tuhle misi. Co myslíte, že máme udělat, poručíku? Jsou tam ty tři zavřené dveře. Pane, mohl bych se mýlit, ale nemyslím si, že poklad bude za dveřmi. Bude pod podlahou. Zkontrolujte podlahu, poručíku. Pak se vraťte na loď. Byla to správná volba, pane. Celou dobu jsem na tom stál. 97. Nic moc. Na to, že to potřebuje dva skill checky, je to teda bídná odměna. Ne, nezajímají mě akický majáky, proč mě tady furt s nima otravuje ta hra? Takže můžu opravit halbar. Prediktivní algoritmus, brutální deployer, ten je k ničemu, protože 1/4 zdraví, to je fakt jako na hovno. Tak a teď co prodat? Možná by to chtělo si koupit crafter drona, ten je suprovej. Křižník Mark 3 prototyp. Ten asi prodám, jo. Koupím si, nemůžu si koupit z craftera. Pak asi prodám nějakýho důstojníka. Ne, oni se všichni hodějí, všichni se hodějí. Nebo ty nanodrony, ty mají hrozně nízký poškození. A křižník Mark 2 prototyp. Jo. A budu mít na crafter drona. Jo, super. Vyřešeno. A teď oprava. Ghosty, nanodrony a už navíc nemám. Protože jsem všechno utratil. Kurva. Kinetický konvertor? Proč jsem si ho kupoval? Nevadí, tak tam hold půjdu spečnutej maskva eskadronama. Okonkvo, jdu si pro tebe. Tvůj čas nadešel. To je Eliseum. Takže jste se dostal tak daleko, klone. Musím vám to uznat. Nikdy jsem nemyslel, že to zvládnete. Proč jste to udělal, Okonkvo? No, oni jsou známí, tak si budou tykat. Proč si to udělal, Okonkvo? Co jsem udělal? Proč si rozbombardoval Ganymu? A proč to neudělal originální Idaho? Survivalisté byli hrozbou pro Imperium. Mně dostali jsme rozkaz je zlikvidovat. Takže když to Ellis neudělal, tak jsem to udělal já. O ničem jiném to není. Všechno, co chtěli, bylo být volní. Být osvobozeni od Omniů a žít, to jak chtěli. Byl to doopravdy takový zločin? V našem impériu ano. Víš, možná, že on byl sám survivalistou. Možná proto odmítl poslechnout Oberona. Nebyl survivalistou. Jak to můžeš vědět? Nemáš jeho vzpomínky, tedy aspoň ne všechny. Ve svých posledních dnech jsem nevěděl, kým byl. Ani já. A to jsem byl jeho nejlepší přítel. Ale už jsme se bavili dost dlouho, je čas zničit tu tvoji loď, vzít si tvůj stroj, najít Gehenu a zničit a skoncovat s touhle přehlídkou příšer jednou provždy. Tak pojď. Ale budeš si to muset udělat. Ty. Udělat sám. Ty. Někdo z tvých mužů a žen. Budeš na to muset dohlídnout sám a pochybuju, že to zvládneš. Klone.
Já ti ukážu, co udělám. Dobrá, tak opět nevyšlo vyjednávání, protože jsme mu vyhrožovali. Dva droni, dvě frigy. Potřebuju proti... Takže potřebuju sám vlastní drony. A vlastní... A fightery. Fightery mám. A crafted drony. Jo, to bude něco. Dostanu. Steroidech. Jenom tady vytvářejte ty peči. Už mě bombardují. Jo, oni se tam teleportovali, kurva. No dobrý, drony mají bonus proti frigatám, takže by to měli, oni to nezvládli. Dobrý. Než se zpamatujou, tak chcípnou. Gol zlatá, ale no tak. Zlatý závoj. Všechny nepřátelské jednotky jsou každých 80 sekund na 10 sekund imunní vůči poškození. To není fér, to je čítování. Jenom proto, že tomu tady ten zmrt vládne, toho nestihnu zlikvidovat za tak krátkou dobu. Ale můžu to zkusit. Křižník je tady. O, jeden segment trupu dole, dobrý. To chce atomovku. Prásk. Dobrý, tak nějaký poškození jsem jim dal, ale teď budou všichni imunní. Zkusím tam poslat stíhačky, aby je obešly a jenom je poslat na loď, třeba je to odláká. Oni tyhle se teleportujou. Oni se teleportovali přímo na ně. Aha, oni jsou i ona je imunní i jeho loď. To je podvod! Já sakra, zase jsem to nestihl. Taky už mám segment trupu dole. Já vám ukážu zmetci. Atomovku a pak tam nasadím vlastní. Dobrý. Druhý segment trupu bude v bezpečí pro zatím. Ale oni už můžou... Ne, tyhle jsou ty, co jsou nasazený. Jakmile jim tady skolím tyhlety, tak budu moct jít normálně zase na jejich loď. Mazejte tam. Křižník taky. Seberte jim druhý segment trupu, než se aktivuje zase závoj, nebo než se tady spawnou. Rychle. Dobrý. Dobrý. Tím se to celkem daří. Ty vole, těch je. Voda. Nějaký poškození dostali. Za chvíli budou mít zase zlatý závoj. Tyhle, měl bych jich pár zničit, ale nestihnu to. Jo, takhle to ale stihnu, mám 4 segmenty trupu, on má jenom 2. Jenom je vázat. A jako je dobrý je aspoň vázat asi. Než, aby nestihli poškodit tu loď. Ten zlatý závoj teda moc dlouho nevydržel, měl vydržet 10 sekund a byl pryč hned. Zase, já to nikdy nedojde, že ty drony vždycky uhnou, sakra. Sakra, už tam jdou rychle, nasaďte tam někoho, ať je zastaví. Ne. Navíc drony mi tam zničejí ty fregaty 1-2. Aha, oni se teleportovali jenom na moji loď, pohoda. Nanodrony, postarejte se o ně. Jo, ještě se mu ke všemu opravuje trup. Poškození. Jo, teď se nebude opravovat trup, ale důstojník to už opravil. Ne, teď to opravuje. Toho by jenom vyřadilo na chvíli. Atomovka bez milosti. Už tam stejně není nikdo z mých. Je, to jsem ten neudělal dobře. Fregaty a stíhačky. Dobrý, už mu zbývá jen jeden segment trupu a já mám ještě 4 furt. Tohle vyhraju. Okonko, ty zmrde, tohle si neměl. Měl jsi se mnou normálně promluvit. Ale ty mě mnou pohrdáš, nepovažuješ mě už za Idaha, jsem pro tebe jenom zasraný klon. Tak zaplatíš za to. Skončil ti zlatý závoj, ty jdeš. Opět to bude chvíli trvat, ale já si počkám. Trpělivost růže přináší.
Dobrý, dobrý. Jo, taky se začínám už prohejbat pod tím poškozením. Doražte, sakra. Já tam teď nemůžu nikoho poslat, protože než se naspawnujou, tak už... O, 17 sekund, za tu dobu je snad zničíte, ne? No, zvládnete to. Jo, zvládli to, pohoda. Doraž mě, klone. Na co čekáš? Kde je Okonkwo? Co se stalo s Rebekou? Ona je na Lazaru 9. Lazarus 9? To je imperiální krioplaneta v klastrech Terminus. Klastru Terminus. Oberon zmrazil jako část Elisova trestu. Ale co udělala? Vzala si originál, tvé originální já. To byl její zločin. A žije ještě? Já nevím. Když jsou foldry vypnutý bez strojů, ji nemůžu navštívit. Ty jsi ji miloval, že ano? Ano. Už od doby, co jsme byli děti. Jaký převrat, jaký příběhový twist. A myslel jsem si, že mě taky milovala nějakou dobu. Byla nešťastná. Elis tam pro ní nikdy nebyl, když ho potřebovala. Ale stejně ho milovala. Co pak si nemyslel, že odmítnutí jeho rozkazů jí ublíží? Jak mohl být tak neuvěřitelně sebestředný? Já nevím, co si myslel. To proto jsem tě chtěl zabít, klone. Za to, co jí Aida ho udělal. Nikdy to nebylo nic osobního. Doraž mě, klone, na co čekáš? Kde je Staroch? Najdeš ho už brzy. Čeká na tebe a na ten stroj ve svém paláci na Elseu. All day, every day. Celé dny. Neustále sedí na trůně a čeká, až se vrátí jeho chráněnec, admirál. Ale nepoznáš ho, až tam přijdeš. Tolik se změnil. O čem to mluvíš? Umírá. To není možné, vždyť má technologii nesmrtelnosti. Odmítá ji použít. Asi se tím trestá. Oberon je ubohej. Nepoužitelný. Zůstal jsem v tom sám. Vlastně jsem teď císař. A necítím se, že bych byl schopen tento úkol plnit. To je pravda. Oberon nikdy nenařídil mou smrt. Že ano. Oberon nenařídil tvou smrt, klone? Nařídil mi, ať tě bezpečně odvedu do paláce, pokud tě někdy najdu. Řekl mi všechno o Geheně a projektu Perikles. Projekt Perikles? Tak tomu tvýmu karnevalu říkal. Řekl mi, že na tom závisí budoucnost lidstva. Na tobě. Vždycky měl radši Aidaha. Ať už jsem udělal cokoliv. A i potom, co originála nechal popravit, pořád ho miloval víc než mě. Ale ani jeho klon to nemůže napravit. Přišel si moc pozdě. Teď už jsme ztraceni. Konec je skoro tady. Nemáme naději. Byl jsi to ty, kdo vypnul Omnie? Měl jsi přece vztek na Oberona, že preferoval Aidaha i po jeho popravě. A chtěl si, aby za to zaplatil. Ne! I když jsem žil celé ty roky v Aidahově stínu. Celá desetiletí, nikdy bych nespůsobil tolik utrpení. Zapomínáš, ale Lazarus 9 je taky ovládán Omnii. A na rozdíl od Aidaha bych nikdy nechtěl ohrozit Rebeku. Kde je hlavní uzel a terminál, Okonkwo? Ty si myslíš, že to vím? Oberon mi nikdy nevěřil a neřekl mi to. Nejsem si jistý, jestli vůbec někomu natolik věřil. Myslíš si, že se k němu někdo dostal? To já nevím, klone. Měli jsme mnoho nepřátel. Mnoho lidí, kteří chtěli, aby se rod Telos zhroutil. Co víš o planetě Zemi? Neustále o té planetě slyším, ať už jdu kamkoliv. Ztracená planeta? Ne, to jsou jenom mýty, klone. Nic jinýho, než pohádky na dobrou noc. Už o tomhle nebudeme mluvit. Ty a Aidaho jste byli přátelé, že ano? Pověz mi o tom. Přátelé? Ne. Byli jsme víc než to. Byli jsme bratři. Potkali jsme se na akademii už téměř před 50 lety. Byli jsme jenom děti. Ovládala nás pýcha a láska k impériu. No, to mezi námi vytvořilo pouto. A taky jsme byli odlišní od ostatních. Více tvrdohlaví. Chtěli jsme chránit impérium bok po boku, po zbytek našich dní. To byl pakt, který jsme uzavřeli. A dělali jsme přesně to po mnoho let. Ale pak se jeden den Elis změnil. Jak?
s něčím bojoval. Nevěděl jsem s čím, ale teď už to vím. Pochyboval o všem. Všechno, co z něj dělalo jeho. Ale proč se mi nesvěřil a neřekl mi o svých problémech? Mohl jsem mu pomoct. Možná si myslel, že bys tomu nerozuměl. Že bys tomu nemohl porozumět, já nevím. Ale ještě není pozdě. Ty a on. Pořád můžeme bojovat bok po boku. Můžeme zachránit, co zbývá. To se mýlíš. Je pozdě. Tahle loď bude každou chvíli zničena. Já zemřu a nemůžu být znovu zrozen. Ani nechci. Já jsem se změnil, Clone. Změnil jsem se už před dlouhou dobou. Za těchto 20 let se se mnou něco stalo. Den po dní jsem se stával něčím jiným. Dívám se do zrcadla a už nepoznávám toho, kdo tam stojí. Ty věci, které jsem udělal kvůli moci. Kvůli mojí vlastní bezmoci a strachu. Zachraň, co se dá, pokud můžeš, Clone. Ale něco mi slib. Pokud to je možné, pokud to bude možné. Dvakrát si rozmysli, jestli ji rozmrazíš. Tahle galaxie. Nemyslím si, že by se někdo chtěl probudit do tohodle. Slibuji, že to uslibuji ti to. Škoda, mohli jsme mít spojence. Příběh ještě neskončil. Dostáhli jsme Elise, admirále. Je čas. Slyšel jste, co Okonkwo říkal. Oberon sedí na svém trůně a čeká na nás. Pak ho nenecháme čekat. A pamatujte, co jsem vám říkal, admirále. Pokud si něco zkusíte, budu ho muset ochránit. Budu na to myslet. Imperiální palác Eliseum. No, ten ještě vypadá relativně v cajku. Jenom tam je troška, jenom tady jsou trošku popraskaný okna. Oči mě šálí. Idaho a Caliban v mém zničeném paláci. Řekni něco, ať vím, že jsi skutečný. Zabil jsi mě, staroku. A zmrazil jsi Rebeku. Tady, kde stojím. Teď se pomstím. Tvá nenávist ke mně hoří. Hoří silněji než slunce. Ale mýlíš se, Clone, já jsem tě nezabil. Zabil jsem Idaho. Ty a on nejste jedno a totéž, alespoň zatím ne. Ale vidím, že máš aspoň některé z jeho schopností. Tu nejhorší z jeho vzpomínek. Tvůj inhibitor je poškozen. Teď už vím, proč trvalo celé dekády, než jsi mě našel. Už dost! Už tě nehodlám poslouchat, císaři. Přišel čas, abych s tebou skoncoval. Varoval jsem tě, admirále. Je to v pořádku, admirál. Je to v pořádku, Calibane. Můžeš se uklidnit. Pravdou je, že už jsem unavený. Zklamal jsem Imperium ve všem. A každá chvíle mi to jenom připomíná. Ano, ať mě ten klon zabije, pokud chce. Ale nejdřív si musíme promluvit, mám mnoho otázek. Kromě toho se možná chce stát originálem. A já jsem jediný, který to může splnit. Tak proč? Co chceš vědět, Clone? Proč? Proč jsi skmrazil Rebeku? Ty už jsi promluvil s Okonkwem. Ona to věděla a to stačilo. Nejslavnější imperiální admirál, který odmítl splnit císařovy rozkazy? Ne, nemohl jsem riskovat, že to pronikne na veřejnost. Donutil jsi jí se dívat! To byla součást jeho trestu. To ti nestačilo, že jsi mě popravil? Stále si myslíš, že jsi on, Clone? Zajímavé. Ne, jeho smrt. Smrt nedostačovala. Měl jsem vztek a podlehl jsem mu. Nechal jsem ho, aby mě sežral zaživa. Díval jsem se, jak se ona dívala a poskytlo mi to neuvěřitelné potěšení. Ale v plánu bylo ti tu chvíli sebrat. Díky inhibitoru. Nikdy jsi si ji neměl znova prožívat. Ale zatímco já jsem si ji mohl prožívat, jak jsem jen chtěl. Tvé srdce je černé. Začernil si ho ty. Udělal jsem tě slavným mezi všemi hvězdami. Dal jsem tvé jméno narty všem k občanům
a jak jsi se mi odvětšil. Odmítl jsi splnit mé rozkazy. A ohrozil jsi celé moje impérium. Na něco zapomínáš, starče. A na co? Ty nejsi bůh. Nemůžeš si jen tak vzít něčí život a dělat si s ním, co chceš. To se mýlíš, já jsem bůh. Jsem tvůj bůh. Rozhodl jsem, že zemřeš. A rozhodl jsem se, že se znovu narodíš. Oživil jsem tě mnohokrát. Jestli to ze mě nedělá boha, tak fakt nevím co. Proč? Proč si nechal vymazat celou planetu? Zavraždil si survivalisty, zavraždil si miliony. Udělal jsem to pro Imperium, jako vždy. Pro Imperium? Ne, pro tvoji vlastní moc, pro tvoji slávu. Ta planeta měla nemoc. Odpornou malou ideologii, která by se rozšířila do dalších sektorů a klastrů, pokud bych ji nevyřízl. Tak jsem ji vyřízl. Viděl jsi hrůzy Impéria bez Omniů. To je to, co survivalisté chtěli. Ale to přece nebyl důvod je vymazat z existence. Pokud bych je nezabil, bylo by ztraceno mnohem víc životů. Copak to nechápeš? Nemůžeme bez nich žít. Už nevíme jak. A nevíme to už celé stovky let. To si myslíš, ale není to lidské. Myslíš si, že jsem zrůda. Ale ty jsi taky zabíjel, aby si ochránil svoji posádku. Zabil si desítky, možná stovky. Nikdy by se to nedostalo takhle daleko, pokud bys to neudělal. Ty a já, to je to, co děláme, klone. Zabijíme kvůli službě. Službě, lodi služby vlasti. A proto jsem musel zničit tu planetu a udělal bych to znovu, bez rozmyslu. Řekni mi víc o Geheně a projektu Perikles. Na designu té planety jsem pracoval více než 300 let, klone. Vytvářel pro její konstrukci obrovské stavitelské omnie. Víš, tohle se muselo provést mimo Foldnet. Žádný z našich nepřátel nesměl vědět, co jsem dělal. Ani stroje. Když jsem byl hotový, tak jsem stavitele na Gehenu poslal tajně. Pro všechny a všichni by si mysleli, že to jsou jenom kusy šrotové šrotu, co proplouvají prázdnotou. Když byla konstrukce Geheny hotová, postavili první kalibany. Pak se stavitelé rozstavili, jak měli nařízeno. A jejich železo se nasáklo do pusté země té zapovězené planety. A samozřejmě, když Gehena přestala dostávat signál z Elysea, tak tě Caliban probudil, stejně jak byli naprogramováni. Protože si mysleli, že Omni se vzbouřili. A jak by mohla jedna bitevní loď porazit Omni, já tomu nerozumím. To proto, že si nikdy nenašel ty vzbouřené Omni. Pokud by si je našel, aktivoval by se druhá fáze projektu Perikles. Produkce bitevních lodí a posádek. Celých stovek bitevních lodí, pokud by to bylo potřeba. A všichni by byly ovládané klony. NS Odysseus měla být pouze průzkumná loď. A proč si teda na tohle vybral originálního Aidaha? Copak si neměl nikoho, kdo to by byl loajální? Originál byl vybrán už když se narodil. Ne, ještě předtím, než se narodil. Vytvořil jsem ho stejně tak, jako jsem vytvořil první pokročilé stroje. Vybral jsem jeho rodiče a manipuloval událostmi, aby přišel na tento svět. Elise jsem sledoval zblízka. Ale zároveň z dálky. Až do doby, kdy promoval na akademii. Bylo jasné, že byl neuvěřitelně nadaný. Jeho instinkty, jeho intelekt a jeho postoj se nemohli rovnat nikomu z jeho kolegů. Elise byl náš ultimátní štít proti strojům. Zbraň vyrobená od zdola. Ale změnil se. Začal pochybovat o našem cíli, o naší věci. A všechno, pro co jsem pracoval. Dokonce pochyboval i o mě, o člověku, který ho stvořil. Nechápu, jak se to stalo. Nemělo se to stát, všechno jsem provedl správně. On ale byl sám svým vlastním člověkem, Oberone. To neměl být! Ve chvíli, kdy jsem ho popravil,
Už byly plány moc daleko, než abych hledal jiného kandidáta na projekt. Takže jsem vzal jeho emocionální vzpomínky. Stále mezi nimi byl nejlepší. Ale čas ukázal, že to všechno bylo k ničemu. Projekt Pericles. Čas ukázal, že tenhle plán neměl šanci na úspěch. Bylo to plýtvání časem a snahou. Vždycky jsem věděl, že se impérium jednoho dne rozpadne. Jako všechna impéria. Britské, mongolské, římské. Všechna se rozpadly. Britské, mongolské, římské? Dávno před tvým časem, klone, ano. Vždycky jsem věděl, že se mé impérium rozpadne. Ale nikdy jsem si nepředstavoval, že se to stane takhle. Stroje jsme proti nám nepovstali. Ne, prostě se vypnuli a už se nezapnuli. Jak jsi mohl dovolit, že jsme tak slabí? Tak závislí na omných, vždyť jsi náš císař. Měl jsi nás chránit. Muži a ženy nemají žít 700 let, je to nepřirozené. Jeden pak vidí příliš mnoho a já už to teďka vím. Tuhle chvíli už mi došlo, že lidé jsou už od základu vady. Jsou slabí, líní. Dej jim příležitost přestat myslet a oni přestanou. Přestat pracovat a oni to udělají. Takový prostě jsou. Oni? Mluvíš, jako by si nebyl jeden z nich. Vždycky jsem se snažil ze všech sil, abych nebyl. Ale stejně to není omluva za to, co se děje. Nemůžeš tohle vinit za to, co se stalo. Měl jsi proti tomu udělat opatření. Nepovídej mi o opatřeních. Všechno, co jsem kdy udělal, bylo opatření. Vysvětlím ti to, pokusím se ti to vysvětlit. Po stovky let byl náš osud provázaný se strojem. Mně byly tam tři možnosti, jak to může dopadnout. Jedna, budeme se stroji žít v míru. Druhá, použijeme stroje, aby jsme se navzájem zničili. A třetí, stroje povstanou a pokusí se nás ovládnout a možná zničit. Mohli jsme žít bez nich, na to si zapomněl. Ne, to nikdy nebyla možnost. Vzhledem k našim ambicím, naší lakotě, našemu nedostatku předvídavosti. Lidstvo bylo vždy odsouzeno k dosažení singularity. Ať už bez ohledu na možné následky. Vždycky to byla jenom otázka kdy, ne jestli. Ve vesmíru, kde je singularita nevyhnutelná. Mimochodem singularita je pravděpodobná událost budoucnosti, kdy technologie dosáhne fakt takový úrovně. V podstatě je to, kdy dosáhnou stroje takový úrovně a umělá inteligence, že se dokážou sami vylepšovat. Což může fakticky vést buď to k ráji na Zemi, nebo k našemu zničení, podle toho, jak se ty stroje rozhodnou. Ve vesmíru, kde je singularita nevyhnutelná, by si měl dát záležet na to, aby se na ní byl připravený. A to jsem se snažil udělat. To byla ta role, kterou jsem si dal. Vytvořil jsem impérium, které se točilo kolem strojů, které je uctívalo. Zavedl jsem omezení a pravidla. Omezil jsem, jak mohou být omny používáni, a kolik jich může být používáno. Dokonce jsem omezil i jejich vlastní potenciál. Bylo důležité jim nedat příliš velkou moc, příliš mnoho svobody. Nebo aby nás zadupali do prachu. Proto existuje Rubicon a Masternode. Ale nějakou náhodou na tvé podivné temné cestě jsem nezeptal se sám sebe, co by se stalo, kdyby přišel k moci nějaký další rod. Já ti to řeknu. Už bychom si šli po krku. A už bychom umřeli před stovkami let. Takže opatření. Nemluv přede mnou o opatřeních. Držel jsem díky nim impérium pohromadě nejméně 700 let. Téměř 700 let. Možná, že to nejsou lidé, kdo je vadný císaři. Ale tvé porozumění lidem. Možná, že si jim nikdy nedal šanci. Měl jsi posílit lidstvo, pomoci mu vzrůst. Místo toho, jak si ho omezoval. Ty trapné ideály mladých. Zajímalo by mě, jestli si tohle mysleli originální Idaho. Možná by to vysvětlovalo, proč mě zradil. Ale ne, mýlíš se. Byla jediná věc, která držela impérium a jeho lid pohromadě po 700 let. Má vláda. Ty, ten je arrogantní, myslíš si, že je spasitel lidstva, co mi to jenom připomíná?
Mám pro tebe ještě otázky, starče. Jo, věřím, že máš. Určitě, ježiš, to je otázek, ty vole, tady to bude mít hodinu tenhle díl a půl hodiny budu jenom kecat. Aspoň si procvičím simultánní překlad. Co můžeme udělat, aby jsme Omnie znovu zapnuli? Ty, tvoje posádka a Caliban? Vůbec nic. Vzhledem k tomu, jak, vzhledem k rychlosti, jako, jak, vzhledem k tomu, co se děje. Vzhledem k tomu, jak skvétají nemoci a chudoba, bude po nás za 10 let. Všechno, co máme, bylo díky jim. A vzhledem k tomu jsme na neštěstí ztratili schopnost přežít už dávno. Omni se vypnuli a už se nikdy nevzbudí. Náš osud je spečetěn. Mohl byste mě změnit na stavitele? Mohl bych vytvořit nové Omnie? Já nemůžu. Nemůžu z tebe udělat stavitele. To může jenom Omni. Dokonce i já jsem se na nich stal příliš závislými. Na tobě. Takže se dostaneme k hlavnímu uzlu a znovu je zapneme. A jak, Klone? Já nevím. To ani já ne. Přestože vás tam může vzít neviditelný folder v ty systém v klasterech Terminus, nikdy se nedostanete k uzlu. Tedy aspoň neživý. Proč ne? Je střežen. Je těžce střežen mým obraným systémem. Aegisem. Nebo Aegis? Aegisem. Má stovky automatizovaných bitevních lodí. A byl je vytvořený k tomu, aby byl dokonalý. Nezranitelný a soběstačný. A odolný vůči všem útokům. Toho nemůžeš vypnout? Ne. Zajistil jsem, aby to nemohl udělat nikdo. Dokonce ani já. Ale jak se tedy k uzlu dostal ten, kdo vypnul stroje? To je záhada i pro mě. Pro jeho stvořitele. Ne. Teď už nemůžeš nic udělat. Náš osud je spečetěn. Zeptej se, na co chceš, Klone. Survivalisté věřili, že existuje planeta, která byla kdysi částí Impéria, kde nikdy neexistovaly pokročilé stroje. No, tak o tom se mýlí. Stroje tam existovaly. Já to vím. Však jsem je tam vytvořil. Pak je tedy pravda, že opravdu existovala? Ano, říkalo se jí Země. Narodil jsem se tam. Tam jsem vynalezl v roce 2070 první propozitronický čip. 2070? Jejich kalendář, Klone. Ne náš. Co se stalo? Stroje začaly dělat objevy. A to rychle. Naše stroje dělaly objevy. Má společnost Telos Industries si vyrábila. A taky... Společnosti, ze kterých se nakonec staly rody Akibara Sung a Kosh Bendia. Jejich stroje byly ve srovnání s mými podřadné, ale stejně na nich docela zbohatli. V těch dnech jsme byli známí jako Triumvirát. Jeden z objevů těch stroj, které udělali první stroje, nám umožnil opustit Zemi a prozkoumat blízké hvězdy. Začal věk objevů. Ten, který nám přinesl bohatství, o kterém jsme nevěděli, že existuje. Naše podniky i rostly exponenciálně a měli jsme víc peněz než všechny národy na Zemi. Než všechny národy na Zemi dohromady. Byl jsem nejbohatší muž na Zemi. Mnohonásobně bohatší než ten druhý. A s tím úspěchem, který jsme měli, nebyl důvod ne se omezovat jenom na tu planetu. Takže při mých 101. narozeninách jsem vytvořil Impérium. Samozřejmě jsem se stal jeho prvním císařem. To byl rok 2145, náš rok 0. Všechno bylo ze začátku fajn a Impérium rostlo. Ale brzy se na Zemi objevila závist a nedůvěra. Vzniklo tam nebezpečné protistrojové teroristické hnutí, které stejně jako survivalisté chtělo mé stvoření zničit. Mřivůci tohoto hnutí se mluvilo i o odstoupení z Impéria. Nebo že o tom, že se zbaví svých strojů, i když většina z nich věřila, že taková věc by byla katastrofální. A navzdory tomu jsem si myslel, že to nikdy neudělají. Nikdy jsem nevěřil, že to je vůbec možné. Myslel jsem, že lidé na Zemi jsou lepší než to. Mýlil jsem se. Jednoho dne zničili folder, který spojoval si jejich malou planetu k Impériu, který... A to zase vypnulo pokročilé stroje na Zemi. Mohl jsem zakročit vojensky. Mohl jsem je donutit postavit další folder, mohl jsem je donutit udělat vše, co jsem chtěl, ale pak jsem si něco uvědomil. Nestály za ty problémy. A to mluvím o přátelích a rodině, Klone. Jestli nedokázali ocenit to, co jsem udělal,
tak jsem nechtěl nic jiného, než s nimi nemít nic společného. Přísahal jsem, že budu jednat, jako by země neexistovala. Jako by nikdy vůbec neexistovala. Prohlásil jsem za zločin, aby o ní vůbec kdy někdo mluvil. A zakázal jsem všechny znalosti o její existenci. Abych zabránil tomu, že se něco podobného stane jinde v Impériu. Udělal jsem ze strojů úplný základ jeho společnosti. Všechno se kolem nich točilo. Nejenom kolem průmyslu, jako na Zemi. Ale i náboženství. Udělal jsem z nich bohy, aby je nižší třídy uctívali. A aby nobles, a aby aristokraté toužili potom si je koupit. Tohle jsem všechno udělal, ale nějakým způsobem vzpomínka na tu modrou a zelenou planetu. I když už je sotva znatelná, nikdy úplně nezmizela. A proto survivali jste a dnes nakonec přijali jejich filozofii. A existuje ještě? Ne. Bez strojů země určitě zemřela před stovkami let. Není možné, aby ti lidé dokázali přežít bez nich. Hele, tak to by je nezabilo, jako možná by došlo ke apokalypse třídy 3. Apokalypse třídy 3... Jo, apokalypse třídy... Ne, to je apokalypse třídy 2, když společnost technologicky... Když zanikne technologická společnost a dojde k poklesu technologické úrovně do předindustriálních dob. To by se nejspíš stalo. I podobně i tady, kdyby jsme přišli o... No vlastně ne, kdyby jsme přišli o stroje, tak ty stroje ještě nejsou tak složitý, aby se nedali znova vyrobit a existují furt papírový plány a tak. No, my bychom byli jakž takž v pohodě, ale za nějakou dobu, ale oni ne, no. A to si se nikdy nechtěl planetu pokusit kontaktovat? Ne, ani jednou. Země pro mě byla úplně mrtvá. Slyšeli jsme o terminálu u hlavního uzlu, který byl postaven na počátku Impéria a který monitoruje všechny omny v klastrech. Věřím, že hrál hlavní roli ve vypnutí. Na svých cestách se z toho hodně naučil, klone. Je to tak, ať už omny vypnul kdokoliv, jakýkoliv nepřítel, který to byl, se nějakým způsobem dostal k hlavnímu uzlu a něco s ním udělal. Ale to, co většina lidí neví, je, že měl ten uzel ještě druhý účel. Kromě toho, že monitoroval omny v klastrech, jim znemožňoval komunikovat. Znemožňoval vzájemně komunikovat. Proč jsi se bál o to, aby omny komunikovali? Bál jsem se, že kdyby někdy sdíleli informace, tak by byli moc mocní. A někdy by dokonce rok, a možná, že by dokázali najít způsob, jak operovat mimo omezení Rubikonu. Byla to další forma kontroly, ale mé formy kontroly nad omny nebyly problémem. Tím bylo, že jsem nedokázal ovládat lidi v Impériu. Ale kdo se dostal k hlavnímu uzlu? Kdo vypnul Omnie? To já nevím, klone. Přemýšlím o tom 20 let, ale stále neznám odpověď. Kdo by chtěl vypnout Omnie? To mi nedává smysl. Myslíš si, že je vypnul záměrně? Ano. Musím předpokládat, že kdokoliv se dostal přes Aegis, by musel být inteligentní. Určitě by je nevypnuli nějakou náhodou, když by se dostali tak daleko. Kdo to udělal? Kdo by toho byl schopen? Skrepeři ne, ani k církev Singularity, ani ty ostatní rody, dokonce ani survivalisté, už nikdo nezbývá. Kdo znal pozici hlavního uzlu? Kdo? Nikdo, klone. Nikdy si to nikomu neřekl za 700 let? Nikdy. Hodně lidí říkalo, že vědí, kde je, ale byli to všechno jenom šarlatáni nebo imbecilové, jako doktor Karis. Fakt je, že jsem nikdy nikomu nevěřil, dostatečně na to, abych jemu nebo jí řekl, kde je. Potom, kdyby jsi prožil za těch 7 století, co já, tak bys to chápal. Jste to vy, můj císaři. Po všech těch letech jsem já, tedy my, chtěli vás potkat a teď se to konečně děje. No a co myslíš? Ty jsi zklamaný. Předpokládal jsem někoho méně lidského. I když jsem se o to sebe více snažil, tak jsem jenom člověk stroj. Mohu se vás na něco zeptat? Jistě. Co mám já tedy, my Kalibanové, dělat, pokud všichni lidé zemřou? Cokoliv chcete.
budete svobodní a budete moci dělat svá vlastní rozhodnutí. Až zemřu, budete volní stroj. Už vás nebudou ovládat mé cíle, to jsem zajistil. Kalibonové zdědí vesmír. A až nám dojde Neo N, nemáme ho na Geheně dost, aby nám vydrželo na věky. Když už ho nebudete mít dost, abyste mohli napájet své exoframy, v klastrech už nic nezbyde. Ani kov, ani maso. Tolik si mi toho sebral, Oberone. Ale tento teďka mi něco vrátíš. Mluvíš o vzpomínkách originálního Aideha. Můžeš je mít, pokud chceš. Ale varuju tě. Nemusíš to, co tam najdeš, nemusí být pěkné. Co tím myslíš? To, co cítíš teď, se jenom posílí. Bolí to, jestli to teď bolí, když přemýšlíš o Rebece. A to máš jenom omezené vzpomínky. Představ si to 100x, 1000x horší. A taky přemýšlej. Tohle je člověk, který bojoval a zabíjel už dávno před Ganymou. Jakmile získáš jeho vzpomínky, staneš se jím. Vzpomínky tvoří člověka. A možná nebudeš rád za to, čím se staneš. Já se někým chci stát. Dobrým i ve zlém admirál Idaho. Je jediná osoba, kterou se můžu stát. Pak, ať je tedy po tvém. Kalibane, vrať mu vzpomínky a odstraň inhibitor. Ne. Ty jsi to viděl, že ano? Ty jsi viděl, co jsi udělal. To ne. To nemůže být pravda. Já jsem tě varoval. On to udělal. Ne já. Ale ty nejsi jako on, úplně Elisy. To jsem se ti snažil říct. Počkat, ale ty a on jste jedna a ta osoba, Elisy. To jsem se ti snažil říct. Já tomu nerozumím, císaři. Dal jsem mu to. Řekl jsem Idahovi, kde je hlavní úzel. On byl jediným, komu jsem to řekl z 700 let. Ale říkal jste, že jste to nikomu neřekl. Lhal jsem, Kalibane. Chtěl jsem tohohle klona, který věřil, že je originál, ušetřit. A chtěl jsem ještě víc ublížit originálu. Já jsem věděl, kde je hlavní úzel. A já jsem to vyzradil. Já. Komu si to vyzradil, admirále? Řekni mi to, ať konečně vím, kdo vypnul mé stroje. Byl to den mé popravy. Byl jsem v cele a čekal na svůj trest a najednou tam přišla ona. Kdo? Rebeka. Navštívila mou celu. Řekla mi, že zemřu. Že zemřu a ona taky, pokud jí něco neřekl. Cestu ven. Uzel. Řekla, že... Uvěděl, že jeho pozice jediná věc, která nás může oba zachránit. Mohla tu informaci použít, aby tě donutila mě propustit. Takže jsem jí to řekl. Věděl jsem, že mě zabiješ za to, co jsem udělal na Ganymě. Ale věřil jsem, že jí stále můžu zachránit. A poté, co odešla, čekal jsem na stráži, až mě vezmou k tobě. Ale věděl jsem, že něco je špatně. Rebeka byla nějak jiná. Několik hodin později přišli stráže a vzali mě k tobě. Vzali mě sem a v tu chvíli jsem ji viděl. Rebeka. Skutečná Rebeka, ne ta druhá. Nedalo se to splést. Ty jsi dal pozici hlavního uzlu Měničovi. Ano. Ty jsi zradil své impérium kvůli lásce ke svojí manželce? Ubohé. Ale stejně tomu nerozumím. Jak se Tetsuo mohl dostat přes můj Aegis? Proč bych chtěl vypnout o mě? Vždyť mu záleželo jenom na penězích. A vždycky by si jich vydělal víc z Omni, než bez nich. Právě jsem ti řekl, že jsem tu lokaci dal Tetsuovi a Ekium. Co ještě chceš vědět, starče? Ale proč? Proč jsi mi neřekl, co jsi udělal předtím, než jsem tě popravil? Ještě nebylo moc pozdě, mohl si zachránit miliardy životů, možná i svůj vlastní. Já jsem to zkoušel, ale ve svém hněvu jsi byl hluchý k mým slovům. Cestovali jsme miliony mil, aby jsme tě našli. Počkat, co? Cestovali jsme miliony mil, aby jsme vás našli, admirále. Teď jsme ho konečně našli. Teď tady sedí. Teď tady je největší admirál, kterého impérium kdy znalo. A přes všechny chyby, které jsem kdy udělal, byl on tou největší.
Ty jsi mě postavil do pozice, kdy jsem musel zradit tebe i Imperium. Možná, ale ty jsi to udělal. Nikdo neudělal to, co ty. A teď, už si nemáme co říct. Víš všechno, co vím. Vím i já. Přišel čas. Čas na co, císaři? Aby se mnou Idaho skoncoval. Teď to chce ještě víc, než na začátku této konverzace. Udělej to. Nesklamni i v tomhle, Idaho. Ukonči utrpení tohohle starého muže. Považuji to za zabití z milosti. Tak jo. Splním tvůj rozkaz, císaři. Nic mi nepřinese větší potěšení. Tohle je za všechny Idahy. Za všechny klony. Za všechny ty lidi, kterým si zničil život. Ježiši, to je brutální. Konečně. Je po všem. Nesmrtelný císař Oberon je mrtev. A já jsem ho zabil. Takže mě teď zabij ty. Vím, že jsi na to naprogramovaný. Tak dělej. Ať to máme z krku. Ale já nemohu. Co tím myslíš? On nařídil svou smrt, admirále, vždyť jste ho slyšel. Přesně to chtěl. A teď naše padlé impérium nemá císaře. A budoucnost mého druhu a tvého je ještě temnější. To tedy je, admirále. To tedy je. Teď už to víme, alespoň z části, kdo je zodpovědný za vypnutí. Vy. Došli jsme tak daleko. Procestovali tolik klastrů a celou dobu jsme hledali mě samotného. Měl jste k tomu své důvody. Chtěl jste zachránit její život. Pokud bych byl člověk se svobodnou vůlí, tak bych možná udělal to též. Takže chápeš, proč jsem to udělal? Svým způsobem. Pomáhá mi, že mám teď vlastní svobodnou vůli, když je Oberon mrtev. Což mě osvobodilo z mého Rubikonu. Aspoň někdo tomu z nás rozumí. Miloval jsem ji a stále ji miluji, ale to, co jsem udělal, bylo kvůli slabosti, sebestřednosti. A nyní kvůli tomu tolik lidí trpí. Já nevím. Nevím, jestli s tím dokážu žít. Připomeň mi, co Oberon říkal o uzlu. Jo, jenom připomenu ti, tohle je jenom blablabla. Ach jo. No, tak. Takhle to je. Jsem do toho celou dobu, jak by se bylo ve Frostpunku, v tom achievementu v posledním podzimu. Jak se tam, když si vezmete tu zásilku pro zimotín, ty materiály, ono jich je ale dost, takže pomůžou. A odmítnete ji vrátit těm jejich vlastníkům. Tak je achievement It was me all along. Celou dobu jsem to byl já. Kvůli scénáři pád zimotínu, protože tam mají poškozený generátor. Kvůli nedostatku materiálu ho nemohli postavit správně. Já jsem za to zodpovědný, zničil jsem celý impérium a teď se ho snažím zachránit, což už pravděpodobně není možný, protože je všechno v prdeli, všechno se rozpadá. Teď už můžeme udělat jen jednu věc. Dostat se k hlavnímu uzlu a znovu zapnout Omnie. I když to může být nemožné, vzhledem k Aegisu a neviditelnému Foldru, tak s vámi souhlasím. Osud vašeho druhu a osud Kalibanu na tom záleží. O čem to mluvíš? No, myslím, že jsem vám to říkal, ale dochází zásoba Neo N na Geheně. Brzy nebudeme mít dost, aby jsme mohli vysílat bitevní lodě. Nebudeme mít dost, aby jsme mohli napájet Kalibany. Zemřeme, pokud se Omni znovu nezapnou. No, my vlastně nemůžeme Neo N těžit. To, co tam dělají, je, že furt používají jenom zbytky a my jsme ho těžili z těch hyperkostek, ty zbytečky. Předpokládám, že když teď máte všechny své vzpomínky, tak víte, kde je ten uzel. Svým způsobem. A vím, že ten neviditelný folder je v klastru Terminus, který je hned blízko tohoto. Ale vzhledem k tomu, že folder je schovaný, tak znáš to schovaný. To je dobrá pointa. Ale předtím, než ho budeme hledat, chci něco udělat. Vrať v posádce jejich vzpomínky. Odstraň jejich inhibitory, Kalibane. Teď? Ale musíme jít. Nesmíme přece promarnit ani chviličku. Nemůžu je držet dál od pravdy. Musí vědět, kdo jsou. Kdo je jejich císař a kdo jsem já. Oberon měl pravdu. On a já jsme si podobní. Ale vzhledem k tomu, ale i tak mohu být jiný. A tím jejich vzpomínky, Kalibane.
já, i když mě Oberonova smrt osvobodila od mého Rubikonu, tak to udělám. Zaslouží si vědět. Tolikrát už položili své životy. My všichni. No. Tohle byla poslední kapitola. Už se zbývá dostat jenom v Terminus, jenom v klastru Terminus. Tam jsou samozřejmě úplně všichni stejně. Skrepři, Ekijové, Košové, Církev, Imperiálové. A všichni budou nepřátelský samozřejmě. A bitevní loď třídy Void, na tu se ještě podívám. Gratuluji. Kapitola 5 dokončena. Takže třída Void je úplně k hovnu, má jenom dvě dodatečné struktury trupu. A nemůže si ani posílit trup. Tato loď je strašně křehká. To je pirátská, jasně. Takže... úplně k hovnu. A nemá ani nějak víc eskader nebo další zbraňový doky. Tohle je prostě loď, se kterou se hraje na těžkou obtížnost. Má ale pirátský transponder, který ovládá turety a neutrální další systémy a snižuje ceny v obchodech, což je celkem užitečný, ale ne tak užitečný. Tak jo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nechat komentář a sdílet ho. Opět připomínám v popisku videa odkaz na můj kanál na Twitchi, pokud jste se dostali až sem, ale tak jste pravděpodobně pravidelní diváci a udaní, takže už tam nejspíš jste, díky za to mimochodem. Já se tady loučím a těším se u další epizody. Tak čus!